Tak zdravím všechny, po delší době se hlásím, chci vám zase odpovědět nějaké dotazy. Naposledy jsme skončili 19.10. zde, takže pokračujeme. Prosím, celozrnné pečivo, to jsme sem zařadili. Máte trošku problém s tím, co je co někteří. Bude v brzké době tady obrázkový katalog. Stejně jako potom tady vlastně na terminálu dáte vyhledat produkt, kdybyste někteří se v tom chtěli takhle pátrat, dá potom se vybrat kategorie pečivo a tady k těm jednotlivým artiklům rohlík, chleba a tak dále přibydou i obrázky, ale nebude to hned. Já si myslím, že tak do konce roku bych to byl schopný zvládnout. Taky záleží, kdy mi z pekárny pošlou ten elektronický katalog. Monte ovoce. Ovoce zelenina tady přibyla, jak vidíte, něco jde, něco nejde, něco se vyřadí, něco se musí posílit. Píšete mi tam dokola o banány. Já je objednávám, ale oni je nevozí, takže to se všechno musí si ještě nějak sednout a musím to s nimi vyřešit. Monte jsem zařadil, nehlo se ani jedno, takže nevím, do jaké míry to bude mít úspěch. Když to projde, tak to s ním a pak to vyřadím. Nejdu na přesunáci ve skrince, to je všechno vyřešený. Sekce bezlepku, to jsme vyřešili, vlastně přibyly tam nějaké bezlepkové placky. Jsou tam vlastně veganské produkty od Damodary, který vlastně vyrábí ty různé polívky a luštěninové věci a tak dále, takže to tady všechno je, včetně sojového mlíka, acidofilního mlíka, pardon. To tady teda je doplněno. Miluju, děkujeme mi také, děkujeme, že jste. Papírokapesničky přibyly, díky za šlehačku, není zač. Red Bull kalendáře, to nebudu se tím zabývat. Dali jsme sem víc energetiáků, ale nejsme tady bohužel nafukovací, takže to bohužel se omlouvám. Každý oceně hned dokoupí, děkujeme. Přidat velopaky, modrý pětkový likvid lahvičky, ty jsme sem dal. Akorát mají tak strašně malý čárový kód, nebo tam nějaká chyba, že to nečte, takže tady na to je univerzální. Celkem to chápete, takže to si myslím, že je v pohodě. Velopaky, no tak to jsou tabáky, tabák se nám tady objevil zde. Velopaky jsem přidal, neprodávají se. Pak tam někdo psal, že chce Sibérie, tak jsem přidal, neprodávají se. Toto je trošku těžký. Každý, kdo si stěžuje, si může zajít, jo. Dobře, drobné minus aplikace. Já trošku tady to nedokážu přečíst, možná v ekoteroru lokální potravin více. Na tom se pracuje. Ok, po zase 4.7, sortiment, ceny běžných, nevím, doporučení viditelný. Cedule svítí venku, už je to načasovač, takže to funguje. Tortily prosím přidáno. Fialové, prosím doplnění, taky to nepřečtu, omlouvám se, moc se mi to líbí, Lucinka, děkujeme. Potřebujeme zmrzlinu, tak zmrzlina teda jo, přibyla. Je tady Kuba, Mrož, Pegas, ale podle dalších zpráv to stále nestačí, i když tohle se neprodává, takže možná by bylo dobrý mi napsat, jaký zmrzlinky potřebujete. Jo? Chybí krupice dětská doplněno, pomazánkové maso doplněno, tvaroháčky, milko čokoládové doplněno, ahoj Lucka z Brna, super svařák, díky, slímky mi tu chybí, to jsem říkal posledně, z toho trafika prostě nebude, takže se omlouvám, žluté kamelky přibyly, bílý monster, že přibyl, smetana přibyla, modrý kamelky přibyly. Děkujeme, že jste, děkujeme také, prosíme o papírokapesničky přibyly. Základní školní potřeby, tím si nejsou úplně jistý, jestli na to tady je prostor. Asi spíš ne. Teď určitě ne, před Vánoci, možná příští rok, na začátek školního roku snad. Ale zamyslím se nad tím. Lepší výběr vín, tak to tady vlastně přibyl od Tomáše Baláta, který tady vlastně bydlí v Hruškách, takže regionální záležitosti. Potom vlastně nyní jsou tady nějaká svatomartinská vína, nějaký výběr, co byl VIPu. Přibyly tady včeloviny ze Slovenska, to je fantastická záležitost, nějaká medovina, svařák, lahvy. Něco se hýbe, něco se nehýbe. Tady, jak já říkám, podpalubí gladiátorů, sklep mistr, hradní svíce, březňáky, to tady samozřejmě je všechno taky. Takže se to tak různě se to ohýbá. Royal Crown zařazen. Bylo by super, by byla možnost zase nějakou krátkou zprávu ohledně zboží. Jedny olomoucké tvarušky jsou prošlé. Omlouvám se, nemyslím, že několik dní, ale třeba když to uletí, tak jeden den. Já zrovna u tvarušku si myslím, že to vůbec nevadí, ale chápu, že se to prodat nesmí prodávat, byl by z toho problém, takže děkuji, když to dáte vědět, ale samozřejmě s tou zpětnou vazbou. Tady je na mě telefonní číslo.
Tady v návodu je na mě telefonní číslo, tady je na mě zase telefonní číslo, venku na ceduli je na mě telefonní číslo, v podstatě zvednout telefon, zavolat. To je vlastně odpověď na to, jak dát tu zprávu, jo? Nebo na Facebooku, kdekoliv. Monster Energy něco doplněno, zmrzlino pořád chybí, co ty rohlíky tvrdí jak bota. Jsem se díval o 2:30 ráno, prostě ty rohlíky už nebudou asi úplně v kondici, ale když počkáte třeba do 4 do rána, oni většinou jezdí o 3:30, tak už budou zase čerství a ty tady se vyhodí, no, ale omlouvám se, nevím jak vymyslet, aby prostě o 2:30 ráno bylo čerství pečivo, ale dal jsem sem vlastně nově tady ty vitrinky, možná jste si jich všimli. Jo, už ty rohlíky zase o něco vydrží víc, protože jsou v takových fešáckých nových vitrinkách, stejně jako to sladký pečivo. Vlastně jakmile sem přijde paní každý den uklízet kolem té 9, když jezdí ta vlna, nebo to druhý kolo toho závozu, tak to doplní, že to je dobrý. Nejde načíst plnotučné mléko opraveno, velmi příjemné, taky děkujeme. Pořád chybí matonka, matonky tam jsou přidané, moc dobré koblihy, děkujeme, ale to spíš na pekárnu. Ti to pečou, těm patří pochvala. Větší balení tamponu, jsou tady 3 druhy, nevím jaký větší ještě. Když tak mi nejte vědět konkrétně. Profesorádo zařazeno, Sibérie, jo, tak to je to, co jsem mluvil, jsou zařazený a nehry se ani jedny, zase zmrzliny, jasně. Fripsy, nevím, co nečtu, stripsy tady jsou, jestli to jsou stripsy. Nebo je to už nějaký název, kterému nerozumím. Nejsou zmrzliny, jsou tady zmrzliny, popcorn, nevím. Mohl bych, no, popcorn, zamyslím se nad tím. Káva bude, kávovar je teda palčivý téma, ale já doufám, že už v brzké době fakt ten kávovar přivezou. Nakonec jsem si objednal vlastní, abych nebyl k nikomu vázaný a dělal si, co chtěl, protože ty podmínky kolikrát byly takový, moc se mi to nelíbilo, i to jednání, takže to se protáhlo, ale tak máme na to ještě celý zbytek života, no, tak někdy to dopadne. Světlo venku není vidět na dveře, řešíme se starostou. Knedlík díky, to jsem tady měl, knedlíky tady se objevily, ale procházely všechny, takže jsem je zrušil. Ale je tady možnost na objednávku, zase telefonní číslo. Veky vánočky, to taky tady jsem měl snahu prodávat, procházely. Bramborové knedlíky, houskové, to stejný. Takže když budete chtít, zavolejte, to stejný platí u nějakého většího množství pečiva na víkend. Není problém na jméno, tady prostě celou bednu o nějaké množství objednat. Farmářské svíry z Kravína v Křinovicích. Tak ty jsme zařadili teda a mají ohlas. Jsou tady vlastně v té ledničce z regionu, akorát mají takovou jednu vadu, což s paní Večeřovou, která to tam vyrábí, prodává, se jako to s nima komunikuju, ale mě prostě ty jejich čárový kódy to nečte, jo. Počkejte, já vám to tady zkusím tak nějak přiblížit. Takže prostě jsem to vymyslel tak, nevím, jestli to opravíme, ale měli bychom, že čárové kódy k sýrům z Křenovic jsou upokladné. To platí vlastně pro všechny ty sýry, co tady jsou, že jsou za jednu cenu. Pak je tady vlastně tvaroh z Křenovic, se tady objevuje taky. A jeník zrající sýr z Křenovic, ten je vlastně tady ten větší, ten je dražší. Takže k tomu všemu jsou čárové kódy vlastně tady u pokladny podobně jako u pečiva. Otočme list. Sýr a tvaroh Křenovice. Takže to vlastně načtete a objeví se to tam, nebo ten jeník, nebo zase lze, mě už se to teďka odhlásilo, protože natáčím, tak se nepřihlásím. Lze použít zase ten vyhledávač. Někdo to zvládne, když na někoho potkám, tak to říkám. Šíří se ta informace, někdo mi tady píše, že to prostě nejde. Vím, že se to musí nějak vyřešit, ale nejde to hned, takže pracuji na tom. Přidat platbu hotově, to jsme se o tom bavili, to je nonsens. Nějaké vitaminy pro děti, zamyslím se jaké, ale většinou právě u toho lékárenského zboží já jsem tady chtěl mít i nějaký brufen a takové věci. Zjistil jsem, takové ty volně dostupné léky, zjistil jsem, že u toho prostě musí být obsluha. Takže pouze třeba v době, kdy tady bude ta paní, ale ta zase musí potom projít nějakým školením a byrokraticky je to tak hrozně moc, je toho prostě tolik, že si myslím, že se to asi tady bez toho obejde a přece jenom ta lékárna tu byly ve Slavkově, je dobře vybavená, takže asi ne. Mražené ovoce jsem zařadil. Je tady vlastně v mražáku nově zde lesní směs.
jelikož opět není napsaný teda co konkrétně, tak je to hop nebo trop, jo. Takže když něco budete chtít konkrétního, je dobrý mi napsat co, jo. Mražené ovoce je široký termín, borůvky, výšně, to může být cokoliv, takže rostlinný mlíko zařazeno, vegan bílkovina zařazena, super práce, děkujeme, jídlo bez lepku, děkujeme, taky výborný nápis. Bítejská jedna nejde načíst opraveno, děkujeme. Dítě nemůže koupit Coca-Colu, jo, to se tady stávalo, že tam nějakým způsobem to přes umělou inteligenci vyhodnotilo nezletilost. Nevím, odkud bere ty informace, ale prostě manuálně jsem to upravil, takže je to takhle jako kdyby v pohodě. Byly dotazy na ty energetiáky, vím, že tady nějaký jsou, je to takový těžký. Některý rodiče by je tady neviděli nejradši vůbec, já bych taky samozřejmě nechtěl, aby moje děti to pili. Někteří mě tady už jste říkali, ať to omezím na tu zletilost, prostě ze zákona je to povolený, to k nějaké debatě, ale ohýbat si to podle toho, jak si kdo řekne, zase taky úplně nejde, takže prostě ty tady jsou. Na druhou stranu některý jsou za jednotnou cenu, udělal jsem to schválně tak, že jsou některý dražší, o mnoho dražší, než jsou normálně, to nebudu nikomu jako lhát. A obecně jsou jako v takové hladině cenové, že třeba ty nejmenší děcka si to nekoupí, protože jim to přijde drahý. Což je za mě takový kompromis, že nám dospělým si myslím za 40 korun to nepřijde moc, ale některé ty děcka, pokud to kupujou, tak kupují takový ty Tigry, takový to šajze po těch 12-13 korunách a to jim přijde hodně, takže je to spíš odradí, tak na to jdu, jo. Nevím, jestli je to moudrý nebo ne, ale prostě to říkám bez nějakých omáček. Opávy a oplatky doplněno, sýr křenovice nejde číst, jasně, jsme se bavili, Sprite nefaká, 18 plus fakt není, to je přesně to, co jsem se bavil. Prosím o mozzarellu, jo, tak to jsem zařadil, bylo jich tady 5, prošli 3, nevím, jak to půjde dál. Naštěstí ten JIP zrovna tento mozzarellu prodává i kusově, že mě nenutí kupovat celou tu krabici, což je potom blbý, protože tady ty smetany taky tady napsali jste si je sem, jasně. Kupuje se to ne zas tak moc, ale oni mi neprodají méně než bednu. Takže když já koupím bednu, projde mě půlka, tak prostě mě to pak nebaví to kupovat, protože to pak vyhazuju, protože navíc je tam spotřebujte není tam minimální trvanlivost, takže už to podle zákona nemůžu prodávat. Snížit cenu, prodávat po expiraci můžu pouze, pokud je to napsaný minimální trvanlivost. Pokud tam spotřebujte tak už potom je to označeno jako nebezpečný, takže se to nesmí prodávat prostě, no. Takže tohle je takový, nevím, no, a objíždět fakt Lidly a překupovat a kupovat někde po kuse v supermarketu, se mi asi úplně nechce, to pochopíte, takže chceme dobré vody, to je zase ten stejný příběh, no. Matonky tady někdo chtěl, objevili se, nejdou, rájce nestačí, objeví se dobré vody, tak magnéska je tady nově, to se celkem prodává. Zkusím něco. Kofolu víc, zařadili jsme višňovou a přemýšlím ještě o té vánoční, jen takhle srandy, budu to měnit určitě. Farmářské syry z křenovic, opět ten stejný příběh, no. To mě mrzí, ale to prostě tak je. Moc děkuji Suprovi, krásná práce, stovkové cigarety, něco tady je, jo, myslím Winstonky nebo nějaký stovky, ale zase, no. Trafika z toho nebude, když je potřeba kouřit, tak se kouří všechno. Bramborový těsto, zařazeno. Parádní obchůdek. Mražené ovoce, rostlinné mléko, to tady máme, nejde naši z farmářské síly, jasně, Camel Blue, ano, Camel žlutý, ano, nefunguje oplatky, opávka, to bylo opraveno, přidání nivy, niva tady byla, veškerá prošla, tak nevím. Zrnkové kafe, zkusím. Jsem Táňa, miluju obchod a Sonia, tak to budou nějaký děvčata, to je jasně, je to tu super, můžete tam více ranuků zase, jo, to je jasný, že to píšou děcka, prostě. Šumíme tablety, zkusím kolu, co si nevím, co to je, pití, děkuju. Zmrzlinky, přijde slavkovské pivo, jo, tak to jsem sem dal, Slavkov tady je nově teda. Že se Zdenálem Vlkem se známe dobře. Kdo ho zná, tak ví. Takže tomu jsem zavolal a jezdí nás sem, takže budeme doplňovat, není problém, když to bude prodávat. Tmavého pečiva dodat obrázky, to je to, o čem jsem mluvil, super obchod, mražené fazolky. Zkusím, chválíme, výborný svařák, děkujeme. Banány, tak to jsme si taky řekli, to fakt skvělý. Sýry z křenovic nejdou. Listové těsto mi tu chybí. Nevím jak to, protože listové těsto je celou dobu zde. Sice mražené, ale rozhodně praktičtější než chlazené. Takže asi jste to spíš někdo přehlídli. Banány. Kontaktujte vy mě, když tak. Ale zkusím to.
Jo, to jsem zařazeno, míchání bláta, nevím, co je bláto, možná už jsou starý, ale zařazeno, zatím se nehlo ani jedno, takže uvidíme. Hotovo, modré kamel, máte to tady pěkné regionální potraviny. Na těch se pracuje, na tom regionu ještě teda, kdo sleduje Facebook, tak Pepíček z Kobylnic, tak bude tady prostě od ledna lednice, budou i balený masa, chlazený, protože třeba tady ta mražáková záležitost. Dal jsem to sem, aby to tady prostě bylo, protože to byla nějaká dohoda s obcí. Jestli v tom budu pokračovat, nevím, protože se to nehybe. Jo, občas něco, nějaká tady ta směs fajn. To se nekupuje, kapusta. Čínská třeba, jo, něco jesenická, ale ten mražák tady zabírá hrozně moc místa na to. A ten provoz taky samozřejmě něco stojí na to, co to dává, takže je taky možný, že to zruším, ale pokud budete reagovat na pepíčkovo chlazený maso, což bych se nedivil, protože to mražený to je fakt taková jako, když už je nejhůř a kolikrát z toho je i strach samozřejmě, i když se snažím vybírat nějaké lepší značky, musím to ještě přehodnotit. Umělé mléko, to si myslím něco budu objednávat, něco jsem tady zařazoval a plenky jsou tady už. Moc drahý je, na to nemám moc co říct, ale spíš to píše dítě prostě, ale pokud by to psal dospělej, tak pokud to má tady fungovat, tak to prostě musí být několikrát dražší, někdy dražší, protože nejsou supermarket, ale zase se snažím, aby to nebyla ani benzínka, takže za mě je to tak jako v normě. Jo. Zpracovat na svařáku, ten první byl nejlepší. Je stále stejný, akorát teda pravda je, včera jsem se na něho díval, a protože jsem tam dával docela dost skořice na ovonění, potom ještě tady přímo do toho hrnce, tak to začalo chytat takovou potom už jako nehezkou barvu, takže jsem ten zbytek vylil a teďka je čerstvej a dneska teda toho vyfičilo hodně. Včera to bylo první skoro, dneska už jsme jako zase na půl lednice, takže svařák se chlastá, to je dobře, no. Samozřejmě víno teda, červené, na to je od Tomáše Baláta opět, jo, který tady má ty vína z toho regionu. Takže ten svařák se dělá tady z toho Donferla, nevím jestli z toho mladýho, to konkrétně nevím, asi jo, ale prostě ho máte rádi. Savo, nějaký savo tam je, ale něco můžu přidělat klidně. V pátek Vyškovské noviny. Musí se jít do Slavkova, no tak... Já jsem kdysi provozoval trafiku a vím, co jsou to ty remitendy a ty vratky a je to prostě hrozný. Navíc je tady nějaká PNS, což je pohrobek socialismu, to je ta první novinová společnost. Za Komoušu se to jmenovalo Poštovní novinová společnost, vlastně tím trafikám se říkalo PNSky, že jo, dokonce to na sobě měli označený. Zkoušel jsem jim tam volat, jo, a nemají to na trase a 1000 keců a podmínky odběrů a takové věci. Prostě Vyškovské noviny nám sem jenom tak nikdo nedoveze, navíc není tady moc místa a já nechci se uvazovat v tomu, že tady musím jako někde do bedny nějaké archaické plechové, která by se musela zbudovat venku na zámek, fabka, jo, protože oni žijou prostě fakt jako v minulém režimu, ta společnost, bez urážky, kdyby se to někdo z vás pracoval, ale nemám to jak vymyslet tady to, takže to mě mrzí. Melta v sáčcích, redukce nerecyklovatelných obalů. Já tady tomuhle přesvědčení rozumím. Melta v sáčcích, já nevím přesně, co to je melta v sáčcích. Když vlastně káva melta je tady tohle, to když otevřete, jo, tak vlastně se oddělá ten celofán, co tam je, jo, a vlastně jste... Nevím, co má být víc bezobalový, jako abych redukoval víc meltu, když je melta v plechovce, je to jeden obal a je tam těch káv, já nevím kolik, jako prostě hromada, jo. Tak redukce, já nechápu tady, já tomu nerozumím prostě, redukce nerecyklovatelných obalů. Kdybyste to někdo viděl to video, zavolejte mě, prosím vás, řekněte mě to a pobavíme se o tom. Popisky k pečivu, to jsme se bavili, jasně. To budou ty obrázky. Velké bílé jogurty, to se zařídí, pasta se zařídí, to jsou aktuální už zprávy z toho, ty banány. Chápu, budu volat obchodačce z Jipu, protože jsem to objednával už asi 3krát, fakt to nedovezli ani jednou, tak nevím, proč to mají v nabídce, prostě když to pak nedovezou a řidič řekne, ne, oni mi to tam nedali, nějaký důvod to má, zjistím, říkat si tabák zase. Znám je na dopisy,
Uvidíme. Nejde načíst síry od rápalu, jasně. Banány. Byl jsem tu Pepíček a to je dneska, takže Pepíček nás dneska navštívil se podívat, protože ho fascinuje nebo líbí se mu ta technologie, což je dobře. Byl jsem tu zde Fantomas, to si z něho někdo dělá srandu, anebo to psal zase on, prostě protože on je samozřejmě humorista. Toť vše. K nějakým ještě aktualitám. Zařazený lahváče. Hodně lidí tady říká, že samozřejmě chcete jako pít to pivo z těch lahváčů. Já tomu rozumím, plechovky se prodávají dost, ale protože tu údajně nejsou lahváče. Takže lahváče zařazený s tím, že ty ceny uvedené jsou včetně zálohy, je to tady napsaný. A je tady velká informace, nevykupujeme vratné obaly. Není to z důvodu nějaké mé lenosti, nebo že bych nechtěl, ale ten systém vám potom musí vydat nějaký dobropis na další nákup. Je to poměrně složitý a já teda jsem v kontaktu s několika provozovatelama obdobných obchodů, bezobslužných, předáváme si zkušenosti a prostě mám info z jednoho obchodu, že tam prostě lidi začali to využívat na vracení jako jakýkoliv obalů, jo? Což já tady nemám jak omezit. A prostě opravdu nechci a já si myslím, že to pochopíte, aby se tady hromadily prostě jako flašky s nedopitýma škopkama. A jednak to smrdí, jo, když tam jsou ty zbytky. A já potom vlastně budu nucenej buď to s tím někde jezdit, anebo to tady hromadit prostě pro ten JIP, až on přijede jednou týdně, aby mě řekl, že 2/3 toho, co tady mám, neberou. A úplně přesně vidím ten příběh. Takže se omlouvám za tu striktnost, protože video už má zase 20 minut. Jestli se na to dodívá někdo do konce, tak vás oceňuju. Jo. Ale s lahváčem je to takto. Za mě je to fair, máte prostě na výběr. Třeba byl tady Picasso, že toho znáte, ten tomu jakože rozumí, že jo. A ten říkal, že ty lahváče prostě chce, říkal Honzo, dáme to tady jasně, je to tady. A že si to vrátí někde jinde a že je s ním v pohodě. Takže za mě máte možnost koupit si plech, ten jednoduchý to vyhodíte. Můžete si koupit lahváče, tady teda nově Frisco, to je taky pod zálohou 3 koruny. To už s tím je problém, ale tady se to prostě vrátit nedá. Jo? A nebo potom samozřejmě ještě petky, řemeslo, je tady prostě od všeho něco. Zařadil jsem tady ještě Ugo, to jsem teda zkusil. Toto všechno prošlo, toto všechno projde za pár dní, takže si myslím, že to zase zrušíme. A jinak, co se týče toho regionu, stále se na tom pracuje. Hermeliny valí, Hastrománka, Koroužné, vlastně to je z Vysočiny, oni vyrábí utupence. To je všechno best of region, to prostě jsou super produkty, já je znám. Kombucha se nehybe, to piju spíš já, kimchi, super záležitost, někteří to zkouší, se mně líbí, jako jak přijdou a no nevím, co to je, říkám, to zkuste, no, je to fermentovaná zelenina, to super potravina, je to trochu kyselější, máte možnost pálivý, nepálivý, vždycky říkám, vemte si menší. Ty větší moc nejdou, takže až se vyprodají, spíš to necháme na těch menších, ty se prodávají víc, ty berete víc. Na té lednici se ještě maká. Pak tady ještě od nich je z toho regionu třeba, to se divím, to se neprodává skoro vůbec, cibulový čatný. 2 varianty, sladký a pálivý. To je něco tak excelentního ten produkt, že se divím, že fakt to tady jako, možná je to drahý, což zase jsou věci, které nějakým způsobem prostě neovlivním. Jo, ovlivním, ale nebude to tady prostě jako rentabilní, no, tak to je pak na nic taková práce, takže šestková čili omáčka ještě taky doporučuji zkusit, uvidíte. Takže doufám, že se vám tady líbí, furt se něco děje, čas, co mám, tak do toho dávám a mějte se hezky. Nejde přepnout kamera, takže mám vám do okna, zdarec.